Prostranství takzvaného Neplachovského hliníku si mnozí z nás již nedokážou představit bez sportovního areálu. Letos je to 10 let, co se místní sokolská organizace může pyšnit vybudováním tohoto víceúčelového hřiště. A tak neděle 20. května odstartovala otevření sportovní sezóny 2018. Takže všechny vás taky tady srdečně vítám, počasí nám přeje, doufám, že vydrží. Tak jako tradičně na začátku sezóny tady vlastně na víceúčelovém hřišti a na tenisových kurtech zahajujeme ty sportovní aktivity, jarní, letní, podzimní. Tak i pro letošní rok máme tady připraveno ve spolupráci s mateřskou školkou, ve spolupráci se základní školkou, s paníma učitelkama, vychovatelkama, krásné vystoupení dětí. V úvodu pozdravili hosty svými vystoupeními děti z rytmiky, mateřské školy Neplachovice a gymnastického kroužku. Právě paní starostka připomněla desetileté trvání sportovního zázemí. Dobrý den vám všem přeji. Jsem ráda, že počasí přeje a určitě po celou sezónu bude, doufám, nakloněné. A já jsem se před chvilkou dozvěděla, protože to tak nesleduji, že v podstatě historie této umělé plochy sahá do 10 let. To znamená, že za tu dobu už jsme se tady mnohokrát sešli. Určitě tady vyrostlo mnoho sportovců. Bylo tady mnoho zajímavých mačů, ať už volejbalových, minifotbalových, ale musím vzpomenout, že dokonce tady byl turnaj crnkání kulíček několikrát a bylo to velmi zajímavé. Takže, jak jsem říkala, mnoho sportovců zde už vyrostlo a jsem ráda, že mládež se tady chodí bavit a hlavně ti, kteří mají zájem o sport a ne ti, kteří nám tady občas ničí tady to naše zařízení. Věřím, že jich bude méně a méně. A za obec bych chtěla, ne že slíbit, ale dlouhodobě se snažíme, aby ten název sportovní areál byl opravdu sportovní, ale bohužel finanční prostředky momentálně nám neumožňují dále rozšiřovat. Nicméně stále na tom pracujeme. A tak jde málem co jde. Věřte, že nás už vůbec neváví, ve tvářích dívek tůlky můžou být vlasy jako hedváví, nám stačí žádné hůlky. Jak už bývá zvykem, i letošní nedělní odpoledne bylo ve znamení sportu. Obzvláště ti nejmladší ukázali, že jim je pohyb zatím pořád ještě blízký a vyzkoušeli své dovednosti na řadě přichystaných stanovištích. O štafetu na gymnastickém nářadí byl asi největší zájem. Hodit granátem co nejdále taky nebylo jen tak jednoduché. Shazování kuželek, střelba, házení kroužku na cíl a běh přes překážky, to vše si mohli děti v rámci nedělního sportování vyzkoušet. Kartičky na krku sbírali body za každý splněný sportovní úkol a přestože známé heslo říká, není důležité zvítězit, ale zúčastnit se, radost ze zasloužených odměn byla veliká. K nedělním odpolední a posezení s přáteli patří pro mnohé káva s chutným koláčem. Ani na tuto siestu pořadatelé nezapomněli. O tom, že další zvelebování areálu je v plánu, již hovořila paní starostka. Nic však nemůže jít samo od sebe a bez náležitých finančních prostředků. Důležité je, že sportovní areál již 10 let funguje a láká k pohybovým aktivitám nejen děti, mládež, ale i dospělé. Z Neplachovic Lenka Gorčicová.